Vítejte, vítejte u dalších filmů v síti. Čau Matěji. Čau všem. Ty jsi říkal, že pokud se dostaneme pod hodinu, tak jsme dobrý, no tak uvidíme. Hele, srpnová edice, vyrojilo se tu toho hrozně moc. O některých věcech už dokonce víme, že jsou dobrý, ale budeme jenom naznačovat, protože jsou na to embarga. A ještě jsem si tady pro jistotu připravil takový malý témátko na začátek, protože už máme po Greymanovi, což měl být letní trhák, event netflixovský. Věc natáčená mimo jiné i v Praze za obrovských 200 milionů dolarů. Spíš to berte, že to je takový trochu nafouklejší, protože se pravděpodobně vysereme na jakýkoliv další téma tenhle ten týden a bude to jediný audio lomeno video, tak tam budete mít něco navíc. Jo, že jsme to chtěli trošku zlepšit. Ale ono, ale od té doby, co jsme začali dělat ty témátka, protože v tom VOD světě se toho děje hodně, tak vždycky se u toho na chvilku zasekneme a v tomhle případě v tomhle případě je to Netflix a jeho v úvozovkách neschopnost upéct ten opravdový blockbuster ze vším všudy. Tentokrát už se skutečně nebylo na co vymluvit, protože se dělala press tour, dělali se rozhovory v talk show, dělal se velká premiéra s červeným kobercem, bylo to i uvedený do kin, což teda popravdě řečeno Netflix už dělal dřív v případě některých svých filmů. Tak to má ještě o to snaží, že si koupil některý řetězce kin dokonce. A musí to teda uvádět v nich, protože ty velký americký řetězce například tak ho k sobě nechtějí pustit, protože samozřejmě nikdo nepřistoupí na ty podmínky, že to půjde do kin a o týden později na Netflix. To by si ty kinaři opravdu neviděli ani na suchý chleba. To znamená, že to nasazení v těch 450 kinech bylo jen tak na oko a ta premiéra s tím červeným kobercem je to taková jako rtěnka na praseti. No. Zkrátka je to všecko takový napůl a my si teď povíme, proč Netflix chtě nechtě do toho bude muset jít naplno, pokud teda chce, aby se něco změnilo. Protože těch 88 milionů hodin, který to mělo za ten první víkend, tak je mimořádně smutný oficiální číslo. Nedostali jsme se v podstatě ani na čísla The Eden Project. No je to škoda, ale vlastně je to asi i zasloužený. Ten Greyman je film, který stál 200 milionů a mělo to na něm být vidět, ale bylo to asi vidět spíš na natáčení. Říká se, že byl prostor pro utrácení, jestli se to utrácení dělo na těch správných místech, je otázka na někoho jiného. Byly tam velký herecký hvězdy, byly tam velký režisérský hvězdy, bylo na to spousta času. Jasně, že byl covid, ale už to bylo v době, kdy se s tím covidem dalo nějakým způsobem pracovat, to natáčení. A fakt to není jediný důvod, proč by měl mít někdo chuť ten film omlouvat. Já osobně jsem mu teda dal ten palec lehce nahoru, myslím si, že ty taky. Velmi lehce. Ale jako projekt to dobrý prostě není. No, já bych k tomu ještě přidal, že my teď řešíme, jestli to byl dobrý nebo špatný film, což je sice fajn, ale vlastně v důsledku, pardon, v důsledku toho Netflixu je to zbytečný. My víme z minulosti, že oni jsou schopní prodat vyložený odpady. Víme, jo, jaký tam dělají čísla ty polský soft erotický sračky. Ano, 365 dní bude mít za chvilku, mimochodem za pár dnů nebo týdnů další pokračování. Ale oni to prostě nahodí do toho karuselu a lidi se na to kliknou. Jenže, já si myslím, že v tomhle případě se podcenilo. Ty říkáš, že jsou tam ty hvězdy. Já si právě myslím, že Ryan Gosling, Chris Evans a Ana de Armas ještě nejsou úplně hvězdy. Jo, souhlasím s tím. Já jsem před teorii, že třeba do té hlavní role, kdyby tam byl Jason Statham, tak to bude mnohem jasněji cílení na nějakou konkrétní skupinu fanoušků, který se na to svědčí pravděpodobností kliknou. Ryan Gosling, jak ho mám rád, jak mě vlastně baví, i to jeho minimalistické herectví, tak není akční herec, není to akční hvězda. Chris Evans několikrát ukázal, že vlastně tou hvězdou ani úplně být nechce. On před pár lety dokonce vyhrožoval, že se bude věnovat už jenom režii. A jak mám oba dva ty pány rád, tak do filmu za 200 milionů bych je neobsadil. Jo? Kdyby tam byl opravdu ten Statham a proti němu, nevím, kdo by mě měl teďka napadnout. No, ale napadá mě mladý Clooney nebo Matt Damon nebo někdo takovej, jo? Tak no, ale princip je v tom, že ani jeden z nich ještě neutáhnul věc, která by nebyla franchízová. Uh-huh. Protože co má Ryan Gosling? Blade Runner? Jasně. Toho tahne Blade Runner, jo? A i tam se můžeme bavit o tom úspěchu, že jo? A předtím měl věci, které byly v podstatě indie věci, jo? La La Land a pak ty Modrý borovice, nebo jak se to jmenovalo. To byly všechno jako indíčka. Drive je indíčko v podstatě, takže on nemá nějakou obrovskou věc, kterou by tahnul sám. Anička je vždycky jenom hezký křový, proč si to nepřiznat.
a Chris Evans trpí přesně tím, čím trpí všichni z MCU, že prostě bez toho Marvelu sami o sobě nic neutáhnou. Takže to byla velká sázka na nejistotu. A když se podíváš, tak třeba Hustle s Adamem Sandlerem, obsazeným protitypu, jasně, ale byl to pořád Adam Sandler. A za ten samej okamžik, to znamená pátek, sobota, neděle, udělal Hustle 84 milionů hodin. A těžko by si hledal dva filmy, které jsou proti sobě jako větší kontrasty. Jo? Jasně, jasně. Takže to Netflixu hrozně moc, jak oni kašlou na ten marketing směrem ven, tak jemu dobře fungují ty hvězdy, které už jsou hotové. To znamená, když tam dáš toho Roka, nebo když tam dáš i toho Ryana Reynoldse, tak to prostě funguje samo o sobě. A ten film může být úplně o ničem, může to být úplný odpad. Ještě u toho Sandera vlastně platí, že ten Sander s ním má smlouvu, takže posledních 5 let je vidět hlavně na tom Netflixu, takže ty lidi o něm vědějí jako o té hvězdě, ale pokud člověk si nenajde sám cestu k filmům s Goslingem, najít si cestu k filmu s Evansem je podstatně jednodušší samozřejmě díky Avengers, tak vlastně vůbec netuší, kdo to je. No a hele, já nechci spekulovat nad tím, kolik lidí si kliklo na toho Sandlera a očekávalo na nějakou tu jeho prďáckou komedii a nakonec to třeba nevypnuli, protože je to ve skutečnosti dobrý film. Takových omylů mohlo být dost, ale zkrátka ten Greyman měl průměrný trailery, průměrnou kampaň a představa, že to prodáš přes tyhle herce, byla mylná a teď za to ten Netflix platí, protože zatímco ty výsledky Skin, který podle těch insiderů byly mizerný, tak ty oni zveřejňovat nemuseli, tak tady, protože už si udělali tu svoji top 10, kterou každý úterý večer zveřejňují, tak tady museli s pravdou ven a ty čísla jsou prostě smutný. Možná se to trošku zlepší v tom druhém týdnu, ale nikdo si nebere servítky a každý o tom mluví, jako že to je průšvih. A není to průšvih jenom proto, že ty čísla jsou nízký a protože se za to tolik utratilo, ale protože už se o tom filmu teď vůbec nemluví. Mm-hmm. Oni sice oznámili pokračování a spin-off, ale všichni víme, že teď na začátku srpna se tam nažene další obsah. Chystají se na nás 2-3 obrovský seriály, o některých si budeme povídat i teď. A milýho Greymana, milýho agenta Sierra Six, tak na toho si fakt nikdo nespomene už. Jo? A takhle se ta franchise a ten blockbusterový trhák fakt prodat neumějí. Hele, mně připadá právě, jak se řekl, že se chystá ten sequel a spin-off, takže to je něco, s čím Netflix nedovede absolutně pracovat, ale vlastně nevím, jestli to má nějaké řešení, jestli ten stream, který opravdu funguje na nějakým mnohem kratším časovým prostoru, ten úspěch a neúspěch, jestli může si dovolit něco takového plánovat s tím, že ty věci nebude dělat zároveň s tím hlavním filmem. Podívejme se, že loni se natočilo, tuším, za nějakých 70 nebo 90 milionů ten Snyder. Jak se to sakra jmenovalo? Čeká, myslíš ten spin-off nebo ten? Ne, myslím ten originál. Ta Armáda mrtvých. Armáda mrtvých. A okolo taky toho bylo strašně moc keců, kolik bude spin-offů, kolik že bude animovaný seriál. Ale tak jeden udělali. Ale udělali jeden s tím, že prostě tam dávalo smysl to, že na to dali pár milionů, dali to člověku, který je v Německu strašně slavný a že jim to ty čísle udělá. Ale jinak jsme neviděli nic. A já vlastně nevím, jestli to někdo vidět ještě chce, protože ten film, jakkoliv si myslím, že není dobrý, tak určitě má nějaký výraznější ksicht než Greyman a v té hlavě zůstane u těch lidí nejspíš trošku díl. Ale jako nedovedu si představit, že někdo bude 2 roky čekat na to, až dostane anime seriál o těch vedlejších postavách zrovna z tohohle filmu. A ten Greyman je to samý. Pokud se do toho teďka pustějí, tak další film dostaneme za 2 roky. A ten film už teď nikoho nezajímá. Takže já nevím, jestli je možný vůbec nasadit takovýhle způsob uvažování a budování nějakého filmového univerza na Netflixu. Protože oni nedovedou udělat dlouhodobou událost. Já teď samozřejmě, bude to blbý příklad, a když vytáhnu smrtonosnou past, která běží v televizi 2x do roka, tak u ní vyroste celý generace těch diváků, ale Netflix ani ty největší věci, kromě řekněme Stranger Things anebo Witchera, tak ji nedovede připomínat nikomu. Jo, jasně. Když se podíváš na Scorseseho a podíváš se na Irčana, což je film, ke kterému můžeme mít nějaký jako neúplně nadšený poznámky, tak furt by to mělo být vidět mnohem víc, ale dneska už o tom nikdo nebude nikde mluvit. No a problém je v tom, že oni ohlásili to pokračování a ten spin-off proto, aby tomu dodali na nějaký důležitosti, nebo aby si řekli, podívejte, my jsme spokojení s tím výsledkem a my tomu věříme. Takže oni se snaží ujišťovat tu veřejnost o tom,
Když to mělo by to být opačně, že jo? Měl by to být obrovský hit, všichni by o tom měli mluvit. Memečka by měli stříkat proudem po internetu. Jo, Gosling by měl chodit a říkal, že neví, jestli bude ta dvojka, že o tom ještě nemluvili, ale že se jí nebrání. Přesně tak. A pak to teprve oznámíte ve chvíli, kdy jste na vrcholu žebříčku 10 týdnů. Mm. Ne, jakože uděláme tohleto ve stylu, hele, to není takový průšvih, my jsme s tím vlastně docela happy. Já si naopak myslím, že to zlomilo vás minimálně Rusovým a minimálně tomu týpkovi z Bridgertona, který ho všichni považovali za dalšího Bonda a který je tady jako záporák tak neuvěřitelně matnej, že jestli toho, dostane nějakou roli popeláře ještě někde, toho teda teďka čeká to dračí doupě příští rok, ale je to vedlejší role. Není ani v té hlavní partě, ale je tam v těch trailerech docela dost. Hmm. Ale rozhodně to nebude žádná hlavní role a přesně jak říkáš. Jo? Já si myslím, to je taky další věc. Ten Netflix, já nevím, jakým způsobem tvoří smlouvy s těma hercema, ale počítám, že vždycky, když tam někoho má, tak se domluví, OK, budeš tam v našem seriálu a během 5 let tam natočíš 2 filmy, vybereš si, co tam máme na skladě a něco s tím vymyslíme. Ale furt to jsou lidi z toho Netflixu, takže to nejsou ty hvězdy, které by šly ven a opravdu se stávaly těma hvězdama. To jsou ty lidi, kteří jsou furt zavřeni na tom Netflixu a jsou hvězdy na Netflixu. Tudy, no, některým lidem to trošku nakoplo kariéru. Jasně, ale to se opravdu zase, bavíme se o milý Bobby Brown, jo? No, ale jako, jsou tam některý vedlejší, asi se u toho fakt zasekneme dneska. Pojď, Joey King se teď dostala, má na hulu ten film Princess, kde je, řekněme, hlavní hrdinka. Noah Centineo, kterýho jsme nemohli vystát, a jehož jména zavřeli někam do trezoru, kde asi zůstane do konce světa, tak mám pocit, že hraje jednu z rolí v Black Adamovi. Ale takže když ty lidi tohle neberu, protože vlastně Princezna jak mě bavila a vlastně i velmi brzy odpremiérovaný Bullet Train, kde taky Joey King. Tak Princezna je vlastně úplně stejný případ. To je malý film na stream, který není důležitý pro nikoho. To jo, ale řekněme, že se ty herci už dostali z té Netflix pasti, že nerotujou jenom na tom Netflixu. Jo, takhle. A dostávají se někam dál. A teď je samozřejmě na nich, jestli tu šanci chytí za pačesy. Můžou samozřejmě schořet. Ale někam se dostávají, jo? To jsem chtěl naznačit. A já spíš mluvím o tom, že ten Netflix si ty svoje hvězdy nepustí ven, ale ta iluze toho, že jsou ty hvězdy, jako je ten René Jean Page, nebo jak se jmenuje, tak ta je naprosto mylná pro většinu z nich. Jo? Ten Noah Centineo, mluvilo se pár let zpátky o tom, že bude nový He-Man a pak asi všem došlo, že ho vlastně nikdo nezná, že ho znají jenom ty lidi, co koukají na ty jeho dromantiárny. A cameo v Charlieho andílcích mu taky kariéru jako nenakopne. Takže jako sestavit film ze dvou slavných lidí, kteří vlastně nejsou slavní, jak jsme se teďka říkali, a Netflixovských hvězd, kteří jsou slavní na Netflixu, takže nejsou slavní vůbec, je prostě chyba. Jo? Že tam měl místo René Jean Page být, já nevím, Ethan Hawke, neříkej mi, že by musel stát nějak výrazně víc peněz. Ale je to Ethan Hawke, jo? Prostě na tebe vyskočí jeho ksicht, ty máš nějak jako v hlavě jeho 20-letou, 30-letou kariéru, pamatuješ si 3 filmy, i když prostě nejsi nějaký filmový nerd. Ale je to osobnost. Ten Netflix ty osobnosti nemá. Fakt tam vznikne ta milý Bobby Brown jednou za čas. Ale to je prostě omyl. To je náhoda. Hmm? To jsou všechno bezvýznamní herci s nulovým hvězdným potenciálem. Sorry. Dej jim to, ano. A mimochodem zdravíme Ethana Hawka. Já myslím, že si letošek užívá, protože pojde Moon Knight, Severan, ne, mě napad Ethan Hawke jako takovej ten člověk, on sám říkal v nějakém tom rozhovoru, že je smířený s tím, že jeho kariéra je ve stavu, že jemu nevolá nikdo jako prvnímu. Že prostě ví, že všechny ty role nejdřív nabídli Bradu Pittovi a Joaquinu Phoenixovi a podobně, a, nebo Cumberbatchovi a pak teprv volají jemu. Ale jako vím, že s tím nemá problém, já s tím taky problém nemám a tady by to dávalo smysl, že by prostě jim na to nekývnul Clooney, tak by jim na to kývnul Hawk. A ne René Jean Page, za kterým šli rovnou. Ano, ano. No ne, u toho Netflixu si fakt musí vytáhnout tu hlavu ze zadku. Mm. Viděl jsem pod recenzema spoustu hlášek, jako co na tom stálo těch 200 milionů. Fakt si musíte uvědomit, že 200 milionů v dnešním Hollywoodu teď, kdy tady řádí inflace a všechny stavební materiály stojí miliardu a elektřina a plyn jsou utržený úplně z řetězu, tak těch 200 milionů není zas tolik. Fakt se teď utrácí neuvěřitelně, hlavně na těch streamovacích platformách. Vezměte si, že 50 milionů dolarů stojí každá epizoda toho nového Pána prstenů na Amazonu. 30 milionů stála každá epizoda ze 4. sezóny Stranger Things. Takže teď jsou ty rozpočty úplně mimo.
a těch 200 milionů v Hollywoodu už za chvilku opravdu bude startovní. Pokud chcete se považovat za blockbuster, tak to bude ta startovní čára. Protože už jenom dneska někam přesunout štáb na nějaký místo, který opravdu existuje a není někde v ateliéru postavený z LEDkových panelů, tak to bude za chvilku velký luxus. To si budou moct dovolit 4 tvůrci v Hollywoodu a všichni ostatní budou zavřený někde ve sklepě. Je to smutný. Na druhou stranu, když se podívám na ty investice do obsahu, který letos dělají ty VOD, tak je to šílený. Disney Plus 33 miliard dolarů. HBO Max 23 miliard dolarů. A Netflix vzadu jako chudej příbuzný, i když teda musíme si říct, že jako jediný na tom neprodělává. Všichni ostatní to sypou do té černé díry a doufají, že jim to přižene ty předplatitele a že potom časem se dostanou na ty černé čísla. Tak Netflix utratí letos jenom 17 miliard dolarů. Jenom bych rád připomněl, že v době před covidem, kdy kino business byl ještě v relativně dobrým zdravotním stavu, tak příjmy z kin, a teď mluvím o tržbách, ne o tom, co se vydělalo, musíte si vzít, že ještě půlka se dá kinařům, tak příjmy z kin byly někde kolem 10-11 miliard dolarů. Jo? A už v té době Netflix v podstatě dvojnásobek sypal do obsahu. Což samozřejmě jako znamená stovky seriálů a desítky filmů, takže je to nesrovnatelný s tím, co ta šestka hollywoodských studií vychrlí do kin. Ale stejně, jako to jsou naprosto bláznivý čísla. Já neříkám, že těch 200 milionů je v tom rozpočtu 17 miliard kapka v moři. Je to poměrně velký kus. Ale musíte si uvědomit, že tady ta ekonomika je fakt postavená na hlavu a vystřelená do vesmíru. Ale já bych ještě jako tu částku 200 milionů, já bych se na ně podíval z jiného úhlu pohledu. Netflix tady samozřejmě to zkoušel prodat trošičku i jako tu událost. Ty jsi říkal, že tam objížděli ty talk show a podobné věci. Ale reálně Netflix mnohem méně do té reklamy investuje. Když se podíváme na velký film, jako je řekněme čtvrtý Thor, tak tam se prostě říká, že jednou tolik, co byl rozpočet, se musí narvat do reklamy. Takže jsme hnedka skoro na půl miliardy a zrovna tohle se toho Netflixu netýká. Takže těch 200 milionů, samozřejmě nehodlám tady nějak spekulovat, jestli v tom je započítaná i právě nějaká ta kampaň, která tady byla, teď kroutíš hlavou, že ne, ale furt měli 200 milionů na natáčení. A zároveň je netlačilo to, že musí někde utržit půl miliardy, aby byli na nule. Jo. Takže 200 míčů je na jednu stranu hodně, ale na druhou stranu jsou vlastně z 90% opravdu investovaný do toho filmu. Takže ten film, když to fakt srovnám s tím Thorem, je vlastně za poloviční částku. Celková ta produkce, včetně distribuce. Teďka se nepokouším vymyslet nějakou pointu, jestli to je dobře nebo špatně. Jo? Ne, ono je to. S těma penězma se prostě musí zacházet trošku jinak v obou těch případech. No, ale je to komplikovaný, kdyby jsme šli fakt do detailu. Já jsem slyšel z Prahy spoustu historik o tom, že se tady protočil neuvěřitelný materiál, který v tom filmu vůbec neskončil. Protože těch 200 milionů bylo totiž taková ta věc, se kterou se šlo do těch médií, že to byl ten důvod, no, ale proč se o tom filmu mělo ptát psát, takže to museli projebat. Netflix vysál asi 3/4 pobídkového fondu českého. Jo, oni prostě řekli, hele, natočíme u vás film za 200 milionů dolarů, některé věci, které budou jakože ve Vídni, tak natočíme u vás a trošku si pohrajeme v pozadí, takže u vás strávíme opravdu hodně času a dejte nám co nejvíc peněz, co můžete. A nějaký úředník jim opravdu dal 3/4 objemu těch prostředků, které byly na ten rok vyhrazený pro ten fond. Ale to nebylo snad jenom na Gramera, ne? Tady vznikla přece i dvojka Extraction a takovýhle věci. Já nevím. Jo, jasně, ale prostě dostali obrovské množství peněz, které museli ale protočit. Jo. Aby se jim zase z těch peněz vrátili ty procenta v těch vratkách. Takže pak seš v té Praze, nemáš v úzovkách do čeho píchnout, ale musíš ty prachy utratit. Jo. Takže jsem slyšel spoustu historek o tom, že se tam vyhazovaly oktávky do vzduchu jen tak pro srandu králíkům, protože jsou to prachy, ale že je na ulici, tak proč je nezvednout? Jo? A to je taky samozřejmě postavení na hlavu, ale to bychom zabíhali takhle. Nefunguje jenom Netflix, ale i Hollywood. Problém je, že Netflix pořád ještě nemá ty zkušenosti. Oni jsou v tom hollywoodském světě vnímáno tou optikou té timeliny, tak je to pořád ještě startup, co si sotva postavil stoly v kanceláři. Jo? No, nevědějí, jak to dělat. Je to jak když pustí hladový dítě do cukrárny, že jo, prostě budou tam dělat bordel a doufat, že z toho vyleze něco dobrýho a nebude je moc bolet břicho.
Ale vlastně my tady budeme asi opakovat myšlenku, která už se řeší několik let. Netflixu chybějí ty producenti a ty produkční, kteří by chodili po tom place a hlídali to. A já si myslím, že jako nejjednodušší řešení pro ně by bylo najmout si za 100 milionů na 5 let, když už ne Jerryho Bruckheimera, tak Dona Silvera nebo někoho takového. A Joela Silvera, já jsem řekl Dona Silvera, ale víme, o kom mluvíme. Já tě neopravuju, vidíš to, já jsem ten hodnej, co já si říkám. Já se toho vážím, no. Já čekám, že najdeš tu lopatu a vyhrabeš se z toho sám. Ale který tam prostě bude chodit, ne třeba dohlížet na celý film, ale proboha jednou za časem přiletí na týden na všechny zmrdá a řekne jim, co mají dělat a jak to mají dělat, protože do té doby to fakt bude jenom bordel. Oni no, na to nemají, oni tam fakt nemají lidi, kteří by to hlídali. A včera jsme se o tom bavili a ty jsi to říkal sám, ono to není jenom o té produkci, my se furt voháníme tím, že dramaturg tam chybí a že tam jasně, chybí to produce. Jasně, to je druhý problém, ano. Ale jako ten marketing, to nasazování těch filmů za sebe, hlídání si nějakých těch distribučních oken, aby vám nepožral všechnu tu pozornost, ne konkurenční seriál nebo film, ale třeba něco z vaší vlastní produkce, protože jste si nevšimli, jako levá ruka neví, co dělá pravá. To se na Netflixu dost pravidelně stává. Já a tady, jsou to já, pak školácký přešlapy. Já tě přeruším, já tady koukám na naše filmové typy, o kterých budeme mluvit za chvilku. A jenom 5.8. tady máme 3 fakt veliké věci, respektive 4, a 5. jsme vyškrtli, protože jsme pak vyhodnotili, že to je sračka, ale během jediného dne jde ven 5 věcí, u kterých pravděpodobně ten mítický průměrný divák bude chtít trávit čas, jo. Takže tam nad tím nikdo nepřemýšlí. Samozřejmě se tady trošku míjejí tematicky, já nechci teďka říkat, co to bude, ať nám potom neberu vítr z plachet, ale někdo z nich prostě na tom bude škodnej, tak to prostě je. No a hej, jasný, že konkurence v tebe bude trošku sypat olovo. Vem si, že měl premiéru Greyman a v ten samý den se objevila ukázka na Johna Wicka a v podstatě o pár dní později měl premiéru Bullet Train, což jsou velmi příbuzný projekty, všude máte nějaký nájemný vrahy a všude se to řeže a každý z těch filmů chce ukázat, jako my umíme tu akci nejlíp. A bohužel ten Graven tam tahá za nejkratší kus provazu a já si myslím, už teď je vidět na prvních ohlasech z Bullet Trainu, že ho to totálně převálcuje. A že všichni budou mluvit o Bradu Pittovi a všichni budou mluvit o tom, že David Leitch je teda bůh a že to zase s tím Stahelským umějí nejlíp. A nikdo si nespomene na ty průměrné bitky v Graymanovi. A za dva roky už... Podle mě nejsou zlí, ale už se to dneska dělá jinak. No. Žádný body za druhý místo. Hele. No, prostě... asi tak, no. Nikdo si nespomne na Greymana za 2 týdny, na to už za 2 roky, takže tady fakt nebude na čem stavět. A Netflix bůh ví, jestli musí, do toho Netflix ten Gosling musí, půjde. No. No, Netflix musí napravit celý ten svůj systém od výběru projektu přes casting a lovení hvězd před kameru za kameru, až nad, i přes natáčení, až po celou distribuci a celou propagaci. Tam to zkrátka nefunguje tak, jak by to fungovat mělo vlastně ve všech prvcích. A když už z toho vyleze nějaký hit, tak je to často fakt náhoda. A nebo je to přesně ten typ filmu, u kterého se můžete spolehnout na to, jestli se na to lidi budou dívat, protože v něm mají ta Reynoldse, Dwayna Johnsona a Gal Gadot. Ale všichni, včetně jich samotných, musí vědět, že to prostě není událost, který stojí za to věnovat půl roku života, pokud jim za to někdo strašně moc nezaplatí. No a to je druhá věc, ke které bychom mohli dojít, že oni jim za to bohužel zaplatí předem, takže nikdo nemá absolutně žádnou motivaci k tomu, aby ten film byl nějak dobrý. Prostě se ty peníze utratí a čau. Hele, bylo to krásných 5 minut na úvod, já si myslím, že tohle už zvládáme úplně skvěle. A teď je na čase jít na ty naše tipy. Já jsem měl takový širší tip, ale jak to tak vidím teď ve světle té naší stopáže, tak to trošku zkrátím, protože ty jsi si vybral hned 2 tipy, dokonce i seriál, jako za starých časů. Takže... Jsme si říkali, že seriály dáme, když na nějaký narazíme, já jsem narazil, takže mám začít seriálem, nebo mám ještě trošku týzovat? No ale klidně začni seriálem, protože se stahuje k aktuálním událostem, řekněme. To je pravda. Já jsem v diskuzi k traileru, mimochodem velmi povedenému traileru, s čímž ty souhlasit nebudeš, ale tvůj názor nikoho nezajímá, na Dungeons and Dragons našel link na seriál Legenda jménem Vox Machina, který běží nebo běžel, nebo si ho můžete pustit na Prime Video. A já jsem si ho pustil a udělalo mi to radost. Je to dospělácký animovaný seriál, tuším, že 10 nebo 12 epizod po 20 minutách.
podle pravidel Dungeons and Dragons, ale není to takový to klasický fantasy prostředí jako Forgotten Realms a podobně, je to něco trošku originálnějšího. Já tu nebudu vysvětlovat, proč je to trošku jiný, kdo za tím stojí a tak, to vlastně není moc podstatný, ale je to z takového poměrně úspěšného YouTube projektu, tuším. A je to velká dobrodružná věc, ve které parta hrdinů bojuje proti drakům a pak musí osvobozovat město a hlavně jsou to strašní sympatiáci. Strašně mi připomínali takový ostřejší strážce galaxie. Je to taková parta trochu hovat, který vlastně umějí velmi dobře zabíjet, ale mnohem radši chlastají a dělají bordel. A ty vztahy mezi nimi jsou poměrně komplikovaný a občas trošku na takový love-hate hraně. A každý z nich tam dostane prostor nějakým způsobem zazářit, ať už jako ta vtipná postava, nebo jako nějaká tragická postava. Hezky to vypadá, je to moc dobře namluvený a dobře to kombinuje takovýto klasický dobrodružství s tím, s nějakým sebeironickým nadhledem a fakt jsem si to užil. Takže se těším na druhou řadu, která už se chystá. Hezky, hezky. K tomu dračímu dopěti já, jak si sám řekl, se nebudu vyjadřovat, to nemá asi smysl, ale vlastně si mě potom přesvědčil, co se ti na tom líbí, tak uvidíme. Já mám pro Krise Pajna slabost, takže doufám, že to mi bude stačit ke štěstí. Pro koho mám ještě slabost, a to je zajímavý, je John Cena. A já přitom nemám moc rád jeho aktuální projekty, teď už mi připadá trošku, že jako zmutoval, nejen fyzicky, ale i herecky a tou imidží, ale málo kdo ví, že John Cena už točí filmy poměrně dlouho. A zatímco dřív se wrestleři většinou rekrutovali do takových těch rolí v hororech a ve slasherech, že si tam zahráli nějakého dvoumetrovýho panáka s divně zahnutou ostrou zbraní, tak John Cena byl takovej pokusný králík pro tu organizaci WWE, kterou teď mimochodem celou má moc pěkný skandálek, ale tam nebudu zabíhat, já nejsem zase, jako, že bych do wrestlingu byl takový velký fanda. Ale svýho času vzniknul produkční label WWE Films a John Cena byl takovou tou sáskou na její hvězdu. A oni začali točit filmy za poměrně dost peněz, který měly být ty akční Bčka, takový ty, jako jsme měli rádi v 80. a v 90. A vyprodukovali jich několik a musím říct, že ze začátku se zatraceně dost snažili. A já jsem teď, když samozřejmě prohledávám ty zákoutí Disney Plus a jsou tam ty věci, které jsou i od Foxu a Fox a WWE mají dlouhodobou smlouvu, nejen na promítání těch wrestlerských zápasů, ale právě i na tyhle filmy a na jejich produkci, takže jsem zjistil, že tam všechny jsou. A že minimálně první dva filmy, které s Johnem Cenou udělali, jsou fakt dobrý. A to je Voják, The Marine, neplest s Mariňákem. Ten název nedává moc smysl, pochopitelně, ale to je asi jedno. A 12 Rounds. 12 Rounds, na to jsem chtěl koukat, protože to je Renny Harlin a protože je to taková trošku nepřiznaná kopie třetí smrtonosné pasti. Ale po letech ten film už asi není moc dobrý, ale pořád porazí jakoukoliv segalovku, kterou Steven natočil po roce, já nevím, 96. Možná s výjimkou v Lovce policajtů, ale je to jenom možná. Jo, ty filmy jsou velmi hezky natočený, jsou na ně vidět prachy a John Cena se tam fakt snaží. Ale nikde se nesnaží tak jako v tom Vojákovi, který je takový jako rozkošně, ono to fakt vypadá trošku jako Komando. A je to neutuchající akce od začátku do konce. A myslím si, že jestli jste to minuli, protože jste zrovna vyhlíželi nějakou novou C-čkovou Vandamovku nebo Segalovku, tak je to velká škoda. A tady je úplně ideální si to doplnit. A dokonce si myslím, že ten odstup toho času tomu pomohl, protože dneska je celá řada diváků, kteří nadávají na tu aktuální produkci a říkají si, za starých dobrých časů to ty akční hrdinové byly z jiného těsta. A tohle je asi trošku ten případ. Já samozřejmě nebudu chválit Johna Cenu, že tam skvěle hraje, on je tam přesně takový to kladivo osvalený, který jenom vždycky někam přijde a vymydlí to tam, ale fakt jsem mu to věřil, nedělal u toho nějaký extra opičky a snažil se, fakt se snažil, takže občas, když vidím jeho aktuální role, tak si občas povzdechnu a řeknu si, ty ale v tom Vojákovi, tam ti to šlo, možná byste se měl vrátit k těm skromnějším začátkům, což všichni víme, že už dneska nejde.
Ale ten voják je přesně to nekomplikovaný Bčko, od kterého nic moc nečekáte. A když tam na vás občas vybavne Robert Patrick jako hlavní záporák a hodí tam hlášku o Terminátorovi, tak se vám ten obličej takhle skroutí do toho spokojeného rohlíku a prostě si říkáte, jo, tohle je přesně ten krátký, jednoduchý akčňák, kterých by se měl točit víc. Já když jsem to tehdy viděl, tak mi to připomnělo tím svým tempem a tou svojí prostotou třeba Kurýra. A vlastně ten film mám docela rád, už je to teda pár let, co jsem ho viděl naposled, ale i přesně jak říkáš, tam je jen to podstatné, hezky to vypadá, Sina se snaží, od těch 12 kol si dovedu představit, že s tím scénářem mohli klidně zkusit oslovit někoho, kdo byl herecky schopnější, na druhou stranu rozhodně to neurazí, protože John Cena tam akorát běhá po městě a dělá nějaký záchranný mise a podobně, je tam Aiden Gillen jako záporák, to mě vždycky baví. A je škoda, že ty wrestleri už tohleto zas tak moc nedělají. Já si myslím, že tady samozřejmě byla snaha svíchce na tom počátečním úspěchu Dwayna Johnsona a Cena byl vždycky v tom wrestlingu za toho kladáka, pokud se nepletu, já to taky zas tak moc nesleduju. Takže dostával tyhle ty hrdiný role a právě nedělal ty slashery a podobně, jako bylo Cena Evil, nebo jak se to jmenuje. A vlastně naprosto ti rozumím, o čem mluvíš, mám docela chuť to pustit. No ale bacha, jo, toho vojáka existuje 5 sequelů. V žádným z nich už nehraje John Cena a jsou čím dál tím horší. Ta dvojka je ještě snaha o nějakou smrtonosnou past v nějakým, mám pocit, exotickým letovisku a dokonce byla inspirovaná, mám pocit, skutečnýma událostma. A už tam hraje nějaký jiný týpek, který vypadá jako John Cena z výprodeje. A potom trojka až šestka, tak tam už to jde úplně dolů vodou, tam hraje nějaký úplně jiný chlápek. A to už jsou ty segalovky, tak jak je známe. Ale ten voják a do jistý míry i těch 12 kol, tak byly takový rozkošný anomálie. A musím říct, že když jsem na to tenkrát koukal, a i teď, když jsem si to proklikal, tak jsem si říkal, hele, to je zatraceně hezký řemeslo. Jo? Tenkrát jsem si fakt myslel, že na něco kápli. Bohužel to nedopadlo a pak se to rozmělnilo. Ono se na to moc nechodilo, myslím. No, a jak říkám, teď je takový malý skandálek v WWE, bude tam nový vedení a oni se netají snahou. Oni mají dokonce nějakou vlastní talentovou agenturu a teď to vypadá, že kdyby WWE někdo koupil, jakože se k tomu schyluje možná, tak je dost možný, že se zase budou snažit z těch wrestlerů dělat filmové hvězdy. Takže možná tohle období znova přijde, ale tenkrát k tomu přišli tak trošku jako slepí k houslím. Že to zkusili, ale shodou okolností narazili na docela šikovný lidi a tyhle ty dva filmy jsou toho důkazem. No já tady mám něco trošku intelektuálně víc obohacujícího. Já doporučím na Netflixu drama Dark Waters, ve kterém hraje Mark Ruffalo a Anne Hathaway. A je to takový poctivý procedurální drama podle skutečné události, ve kterém Mark Ruffalo sbírá důkazy a snaží se žalovat společnost, která vyrábí teflon a dostává do lidského organismu spoustu sviňáren, který ho potom pomalinku zabíjejí a chce dokázat, že ta společnost to ví, akorát to nikomu neřekla. Možná je asi důležitý říct, že to není právnický drama v tom smyslu, že by se hodinu lidi hádali v soudní síni. Na to dojde vyloženě. Já jsem doufal, že řekneš, že to není podle skutečných událostí. Já mám doma spoustu teflonových pánů. Je to podle skutečných událostí, je to velmi depresivní a závěr je ještě depresivnější. Počkej, a na čem vaříš ty? Já vařím na takových těch bezdomoveckých sudech s ohněm. Tak ty jsi v pohodě, dobrý. Ale není to prostě soudní thriller, jako řekněme, že vyvolávaš ještě nebo tak, vyloženě na ten soud jde až úplně na konci a trvá asi 15 vteřin. Je to spíš o tom, jak ten hlavní hrdina ty důkazy sbírá, já nevím, 20 let nebo jak dlouho, jak strašně mu to ovlivní jeho psychiku, jeho manželství, jeho vztahy v zaměstnání a podobně. A dost to připomíná třeba tu Oscarovku s Markem Ruffalem, která byla od těch pedofilních kněžích, já jsem teďka zapomněl název. Jo, já vím, která. Víme, o čem mluvíme. A ten film, já jsem vlastně vůbec netušil, že existuje, protože je 3 roky starý, nevyhrálo to žádný ceny, ani to na ně nebylo nominovaný. Myslím si, že se tehdy potom jako řešilo, že to bylo docela jako omyl to takhle vynechat. Bylo to hotový během covidu, takže to pořádně ani nebylo kde promítat, takže to úplně zapadlo.
A na tom Netflixu si to můžete najít, je to tam celkem čerstvý, myslím si, že to docela i cpou dopředu a je to opravdu zajímavý. Nečekejte Erin Brockovich, není to vlastně vůbec veselá nebo zábavná podívaná, je to takový hutný drama a velmi dobře zahraný. Měl jsem radost, že tam byl Tim Robbins, kterýho už jsem strašně dlouho neviděl a má tam velmi dobrou roli. A to drama, o kterém jsem mluvil předtím, se jmenuje Spotlight. Jo, ale já teď řeším Teflon, neruš. Ne, mně připadalo, že něco soustředěně hledáš, víš, tak jsem... No řeším Teflon, jako jestli tady umřu za pár hodin, nebo já nevím. A je to dobrý, jenom Američani. Jo, dobrý. Jenom no, americký pánové. Tak jo, no, takže to zkuste, myslím si, že budete příjemně překvapený, já jsem teda příjemně překvapený byl. A to musím říct, že pro Marka Ruffala žádnou velkou slabost nemám. Ale to já zase, jo. Ale... Ne, mě baví herecky, ale přijde mi jako takovej ten člověk, co dostává role, který odmítne Ethan Hawke. No, třeba Halka, viď? Ale Mark Ruffalo je cool. Ne, Mark Ruffalo je fajn. No, mám tak. 3 teflonový pán, jo? Ale je to dobrý, hele, žádná z nich není americká, takže můžeme pokračovat. No, ono to tím teflonem začíná, pak to je o něčem jiném, ale to se ti netýká, to je nějaká otrava nějakého města fabrikou, nebo buď v klidu. Umírají úplně jiný lidi, který neznáš. Dobrý. No a když jsme u těch skutečných událostí, tak už jdeme rovnou oslým můstkem na filmový typy. Oslým můstkem do jeskyně. 13 životů. Prime Video 5.8. 5.8. byste si opravdu měli vzít volno. Jak vám tady vzhledem za chvilku na servírově, protože to je jedno z nejsilnějších dat, nejen na streamingu, ale možná obecně letos, co se týče zveřejňování filmových a seriálových hitů. A začínáme teda zatraceně z ostra. Ron Howard zpracovává téma, který už jste viděli podle mě mnohokrát. Viděli jste ho v televizních zprávách, viděli jste ho na online diskuzích, viděli jste ho v několika dokumentech. Ale teď konečně je zpracovaný jako, jak se tomu říká, dramatizace. No dramatický to bude hodně, protože je to samozřejmě o té zatopené thajské jeskyni, kde uvíznul celý fotbalový tým, dětí, včetně, myslím, trenéra. Mm-hmm. A teď se tam musí vypravit hrdiní potapěči a všechno to vytahat ven. Přesně tak. Zatím jsou reakce velmi spokojený. V hlavních rolích se objeví Viggo Mortensen, Colin Farrell a tuším, že Joel Edgerton. A vypadá to jako poctivý drama, který bude, nechci vyloženě říkat akční, ale že se tam nebude jenom povídat, ale opravdu, že tam uvidíme komplet tu záchranu, tu snahu dostat se k těm klukům a dostat je tím labirintem jeskyní pryč, což se samozřejmě ukázalo jako velmi nebezpečná věc. A já jsem na to docela zvědavý. Navíc je to Prime, který tyhle věci si umí vybírat a umí si je pojistit, na rozdíl od toho Netflixu. A opravdu by to mohlo být dobrý. Bude to zase další Amazon produkce o drsných chlapech pro drsný chlapy, jako jsme my dva s Matějem. To my máme moc rádi. Ještě pár takových věcí tady v tomhle měsíci bude. Oni opravdu jedou tuhle lajinu a jedou jí velmi, velmi úspěšně. Nicméně, co se týče toho potenciálu, já vždycky připomínám ten film The Impossible nebo Lo Impossible, který byl zase o té tsunami, která byla x let zpátky a taky říkali byste si, ježišmane, to už jsme všechno viděli ve zprávách, to si všichni pamatujeme, je to relativně nedávno, ale byl z toho naprosto fantastický film, který dokázal tu událost prodat přes lidský osudy, přes úžasný vizuální efekty, takže úplně bych to neskazoval tím stylem, všichni si to pamatujeme z palcových titulků, tady už ta ukázka navozuje poměrně solidní husinu, takže jsem na to velmi zvědavý, velmi se na to těším. Velkou naději taky naznačuje ta účast Viga Mortensena, který se fakt nežene úplně do všeho, nemá to zapotřebí a ty projekty si pečlivě vybírá. Takže a je to relativně malej osobní film a jak všichni víme, tak tohleto Ron Howard umí velmi, velmi dobře. No, půjdeme dál na Apple TV+, taky 5.8. máme film Štěstí, což bude animák, takže pokud nechcete nějak svoje potomky deprimovat a přivodit jim nějaký strašlivý noční můry tím, jak se lidi topí v thajských jeskyních, tak jim můžete pustit Štěstí, což bude příběh o nekonečném boji organizací dobra a zla, respektive štěstí a smůly, do kterého zasáhne jedna obyčejná holka, která zjistí, že je strašlivá smolářka. Vypadá to vcelku hezky, ale tady se asi počkáme na nějaký první reakce jak dospělých, tak dětí, tak i kritiků,
protože dobrý nápad nedělá dobrý film, ale je to Apple, tohle a ten, myslím, ten taky umí. Měli bychom zmínit, že zatím stojí některý odpadlíci z Pixaru, včetně Johna Lassetera, a že Apple se teď ve spolupráci se Skydance snaží rozjet velký animační studio. A vypadá to, že časem ten animák už je hotový, některý další mají ve výrobě a jsou z toho velmi dobrý ohlasy. A vypadá to, že se tady rodí velká konkurence Disneymu. To by bylo dobře. Je otázka, jestli to tak dopadne, ale minimálně tady na té zápletce je vidět trošku pár nápadů, na který jsme zvyklí od Pixaru, řekněme. Uh-huh. Třeba v hlavě, možná i ta duše. Nevím, jak se to jmenovalo v češtině duše. Soul. Duše. Ale tohle vypadá, že je z podobného ranku, jo? Že jako tyhle ty v uvozovkách filozofický, metafyzický nápady většinou máme od Pixaru a tady zatím je trošku ten Lasseter vidět. Tak uvidíme, jak to dopadne. No a potom 5.8., aby toho nebylo dost, tak je tady film, který teda musím říct, že jsme s Matějem už viděli, díky tomu, že Disney poskytuje novinářům digitální screenery několik dnů až týdnů předem. Takže nesmíme, na Disney Plus bude? Nesmíme o něm ještě mluvit, protože embargo na recenze až do doby po premiéře toho našeho podcastu, ale myslím si, že můžeme naznačit, že se nám to poměrně líbilo. A je to Predátor kořist v originále Prey, film, ze kterého jsme si trošku dělali srandu, proč to nepřiznat před premiérou, protože jakkoliv ten nápad je hezký, tak první obrázky, které jsme z toho viděli, nám nepřivozovaly úplně orgazmus. Přesně tak. Dan Trachtenberg, který dělal Ulici Cloverfield 10, tak natočil Predátora, který míří na zemi na začátku 18. století na úplně první lov. Střetne se s Komančema, nehraje v tom vůbec nikdo, koho byste znali, kromě hlavní herečky, která jezdila v kamionu vedle Liama Neesona. A nesmíme vám říct, jestli je to dobrý, nebo to dobrý není. Ale těšíme se, až to uvidíme znova. Těšíme se, ano, až to uvidíme znova. Tak asi tolik, nebudem to dál pitvat. No a o týden později na Netflixu 12.8. je tu Denní směna. Jamie Foxx v ní loví upíry a je to taková kombinace Johna Wicka a Blade. Ještě s trochu takovou černošskou komedii, trošku třeba jako Friday. Ano, ano, hraje tam Snoop Dogg a hraje lovce upíru. To by vám mohlo napovědět. Nicméně točil to J.J. Perry. Jméno, který možná mnoha z vás zůstává jako utajený, ale je to člověk, který tou akcí žije, dejchá, to choreograf, režisér, kaskadér, dobrý týpek. Spousta lidí ho nezná, ale je navázaný poměrně úzce na ty lidi kolem Chada Stahelského a Davida Leitche. Stahelský tohle to i produkuje. A když se podíváte hned teď na ukázku, klidně si nás pauzněte, my počkáme, tak si myslím, že budete docela ohromený. My jsme o tom filmu věděli dřív, já jsem věděl, že to dělá tenhle ten tým vlastně kolem 8711 a oni mají teď ve výrobě spoustu věcí, kromě Johnu Wicku samozřejmě, ale ta charakteristická akce, to DNA, to je tady naprosto patrný. Tady prostě je vidět ta snaha posunout tu akci, nejen bitky, ale i přestřelky zase o kus dál, předvést všem okolo, že na to máte, že jste nejlepší na světě. To je něco, co mi v tom Greymanovi prostě chybělo a tady to je. Přesně tak. Je to Erko. Už ty upoutávky jsou poměrně brutální a takovým kreativním nápaditým způsobem. Myslím si, že Jamie Foxx tato role, že je ideální pro ně. Že třeba Will Smith už by to jako nedal. Že to je přesně takový ten případ, jako byl ten Django, že Will Smith v sobě tu špinavou drsnost nemá, ale Foxx si to užívá. Baví mě tam i ten přestranej humor a vlastně celý ten svět, který je postavený na tom, že po Los Angeles putují party lovců upírů, který jsou placený za to, že nosejí upíří zuby vytrhaný a za to dostávají peníze. Akce vypadá velmi dobře, Perry je jako choreograf časem prověřený a šikovný, má tady kluce třeba i Scotta Adkinse v nějaký malinký roličce, takže my očekáváme, že by to mohlo být dobrý a že by to mohla být taková ta menší Netflixárna trošku pod radarem, kde to vyšlo paradoxně, protože že tam do toho ten Netflix někomu moc nekecal a zároveň, že tady je ten producent, který už ví, jak tyhle věci dělat. V tomhle případě by to fakt mohla být výhoda. Tak jako třeba u prvního Extraction. Aha. Druhýho Extraction se dočkáme za rok, mám pocit, že na jaře 2023, že už to schválili.
Já nechci říkat, že tohle bude letošní nobody, to je poměrně vysoká laťka, vzhledem k tomu, jakýho bazu se nakonec ten Odenkirk dočkal, ale mohlo by to tak být. Oproti tomu... hlavně si myslím, že Netflix potřebuje, aby to bylo dobrý, protože mu to může napravit tu teďka notně pošramocenou reputaci, že to bude takový to, no, Greyman stál celkem zaprt, ale furt tam jsou dobrý věci, jako přesně, třeba Denní směna. Tohle je ten film, co bude útočit ze spoda, jo? Jako, že si o tom lidi budou povídat a budou říkat, tohle musíš vidět. Jo, jsem vůbec nevěděl, že to existuje, ale hned se na to podívám. Ne jako u Greymana, kdy to všichni chtěli vidět, protože jim to někdo Netflix vnutil a ve skutečnosti to stálo za houby. Dobrý, no máme tady 26. snímek, který pravděpodobně bude mít větší sledovanost než Denní směna a možná i než Greyman, protože tady máme ty hvězdy. Jakkoliv si to někteří z nás odmítají přiznat, tak tohle jsou ty hvězdy z lidu. Fotřík Kevin Hart a Mark Wahlberg, který tady hraje do životního kaliče. Jmenuje se to Me Time. Kevin Hart, který je takový podpantoflák, tak konečně dostal opušťák na týden nebo na dva a teď si říká, co teda bude dělat s tím volným časem. A dopadne to samozřejmě katastrofálně, jak si tak všichni dovedete představit. Kontaktuje starého kamaráda, se kterým se roky neviděl, ale zjišťuje, že je to pořád stejný kaličský hovado jako dřív a nechá se strhnout k návratu do tohohle toho světa. Já jsem viděl upoutávku, vypadá to jako prostě komedie s Kevinem Hartem a Markem Wahlbergem. Hart tam hodně piští, Wahlberg je tam hodně nabušenej a takovej jako trošku divnej, ale vlastně dělá přesně to, co se po něm podle mě chce. Točil to John Hamburg, který je specialista na průměrné komedie, když to řeknu takhle. Ano. Ale v té upoutávce je pár nápadů, které mě bavily, já nevím, že jsi to viděl, když tam lítají na takových těch lítacích oblecích, já nevím, jak se tomu říká, a prolítávají hejnem nějaký hus a podobně, tak mi to přišlo třeba jako vtipný, ale jinak si myslím, že to bude taková ta 50-60 sázka na jistotu, film pro všechny a pro nikoho, kde všichni dělají přesně to, co se od nich očekává. Hele, je což, to Sandler, což taky není špatně. Je to Sandlerovka bez Sandlera. Mně připadá, že Sandler se utrhnul k těm kriticky oceňovaným rolím a Kevin Hart zabral to jeho místo velmi zkušeně, bez jakéhokoliv zaváhání a Netflixu to vyhovuje. A navíc tady mají Wahlberga i Kevina Harta, takže když to řeknu diplomaticky, zacílí obě demografie a profit. No takže... pak tu máme film, který nás zajímá mnohem víc, ale vlastně nevíme, jestli ho tu máme. Protože... Ano, ano, ano. Ve stejný den Prime Video a je to zase film o drsných chlapech pro drsný chlapy. Je to Samaritán. Sylvester Stallone si tu zahraje popeláře, o kterým jeho soused puberťák zjistí, že je možná ve skutečnosti superhrdina, který před 25 lety zmizel při bitce s nějakýma superpadouchama. Už vyšly to... první upoutávky. Vypadá to trošku jako superhrdinské roky. A nebo jako nadaný žák, akorát zmíní nacistem. To je pravda, no. Ale vypadá to seriózně, že tam nebude moc humoru. Vypadá to docela temně a špinavě. A vypadá to docela dobře, ale my nevíme, jestli to toho 26. srpna bude na Prime Video v České republice, protože Samaritán jde v Česku hnedka první zářijový týden do kin. My už jsme podobné situace tady měli, že nějaký Netflixovské věci u nás šly do kin, takže nebyly na našem Netflixu. Tohle bude asi podobný, ale Prime Video nemá u nás zastoupení tak funkční jako jiný streamovací služby, kde se lze zeptat, jak to teda sakra bude. Takže my nevíme nic. Zkoušel jsem před vysíláním najít Samaritána přímo v Prime Video, jestli na mě nevyskočí, ve smyslu dejte si mě do oblíbených a já na vás vyskočím na konci měsíce. Není tam vůbec. Takže buď ho uvidíte 26.8. doma, nebo o týden později v kině, nebo neuvidíte vůbec a počkáte pár týdnů nebo měsíců, až na ten Prime Video přijde z těch kin. No a chtěli bychom ho určitě vidět, protože to vypadá zajímavě. Já jsem si samozřejmě během tvýho monologu mohl vygooglovat, kdo to režíroval, ale protože spoléhám na tebe, že si to budeš pamatovat. Avery? Joseph tak... Avery, nebo tak nějak se jmenuje? Ne, já myslím, že to je někdo relativně mladší, ale že jsem se ptal na tu ukázku, googlovat teda, ty mezi tě musí dělat chytrý obličeje. Že jsem koukal na tu ukázku, pak jsem si to vygoogloval, protože mi to přišlo vizuálně. Já myslím, že to je Julius Avery, který dělal, je to on, no. Který dělal ty zombínácky. Jo, ten Overlord, jasně, jasně. Člověk, co vypadá na obrázku trošku jako Amish, co neumí do pěti počítat, ale zvládá ten vizuál levou zadní.
A vlastně jako to dává naprosto smysl, že něco takového bude režírovat a proč to vypadá tak skvěle. Jako to vypadá z těch ukázek. Je vidět, že to je menší film, ale vypadá to, že to je role ušita Slyovi na tělo a on už teda hodně to propagoval během toho natáčení, že házel na sociální sítě obrázky. Ono už to je teda snad rok a půl hotový a moc nikdo nevěděl, co s tím. To je druhá věc, no, že máme pocit, že na ten film čekáme věčně, ale vypadá to zajímavě, no. Tak jako kdo nám to může vyčítat, že jo. Hele, jdeme zpátky na 5. srpna, protože jsme vám říkali, že to je nabitý termín. A Netflix to potvrzuje, protože ještě k Jamiemu Foxovi. Stop, malá oprava. 5.8. na Netflixu samozřejmě neběží denní šichta, ta běží až 12. Ale je tady i jeho korejský akčňák Carter, na který jsme s Matějem zapomněli. To, aby toho 5. srpna toho nebylo málo. A vypadá to podle ukázek velice, velice našlapaně, takže se těšte na první dojmy na Movie Zone a my s Matějem se na to hodně těšíme. Pusťte si trailer, pokud se nemůžete dočkat. A teď zase zpátky k naší původní relaci. Foxovi přihodí navrch jednu z nejočekávanějších seriálových adaptací. Je to teda věc, o který se už tak zhruba 30 let tvrdí, že je nesfilmovatelná. Tak teďka bude zeserializovaná. No, třeba to půjde. Jasně, každý řekne, tak z toho udějte miniserii, to přece může fungovat. Jestli jste někdy ten komiks četli, tak si myslím, že budete mít velké pochybnosti nad tím, jestli se to vůbec dá přenést na jakýkoliv médium. Někteří lidi si přečetli ten komiks a nepochopili ho, takže budou mít asi problém s jakýmkoliv jiným převyprávěním, ale máme to tady. Vizuálně to vypadá, že někdo obkresloval opravdu detailně. A je řekl, to... si, řekl si název, nebo řekneš to? Teď se k tomu dostal. Dobře. Mohl jsem to být na jeden nádech, kdyby jsi mě nepřerušil. A je to The Sandman. Což to... já nevím, jestli dokážeš popsat, o čem to je. Jak říkám, jsou lidi, kteří nepochopili ten komiks, i když si ho přečetli od začátku do konce. Tak já jsem to snad pochopil, ale když četl jsem to a byl jsem hodně mladý. Každopádně The Sandman je pán snů, funguje vlastně ve světě, kde kromě pána snů existuje i smrt a mám pocit, že tam jsou hříchy. A je to vlastně taková dysfunkční rodina a Sandman je 100 let uvězněný a během těch 100 let se stane spousta docela šílených věcí a povede se mu, tuším, že v tom seriálu to bude někdy v roce 2016 utíct a vlastně zjišťuje, že jeho říše je v troskách a že musí napravit ten bordel, který za tého absence vznikl. Ten bordel má podobu třeba noční můry, která vraždí lidi a hraje Boyd Holbrook a vypadá to opravdu velmi velmi dobře vizuálně. Důležitý je, že to netočil Netflix sám o sobě, že to je vlastně tuším koupený od nějaký jako externí společnosti, takže je tam menší riziko, že to bude sračka a že to bude fakt jako dobrý. A já jsem na to zvědavý. Já si teda musím říct, že toho Sandmana jako komik jsem se tehdy tolik neužil, že to bylo vlastně docela náročné čtení, že to není žádný Spider-Man nebo tak, ale jsem fakt zvědavý, jak se povede ten příběh a ten svět a ty opravdu divné postavy přenést na to jiný médium, ale zatím mám pocit, že by to nemusel být průšvih. No, ale bude to, jak říkají Američani, tough sell, protože ty fanouci, ty jsou na to navrčený od začátku. Průměrný člověk, ten se na to podle mě neklikne, takže musíme my, recenzenti, novináři, gatekeepři si musí na to kliknout, napsat oslavný recenze, pokud to teda bude dobrý, a pak si to podle mě nějakým bazem najde to svoje publikum. Ale říkám, proto to musí být dobrý. Tak já doufám, že to teda nepodělali. Na druhou stranu pak tady máme další seriálový komiks, který bude mít podstatně menší práci i menší ambice asi. Jmenuje se Já jsem Groot. A asi víte, jak se to bude vyslovovat, protože Groot zvládá jenom tuhle větu. Je to na Disney+, je to 10.8. a budou to animovaný kraťasy. Trošku ve stylu, mám pocit, že teď byly animovaný kraťasy s Baymaxem z toho Big Hero 6 a předtím ještě byly animovaný kraťasy s Dougem Vzhůru do oblak, že? Vzhůru do oblak, ano, jmenovalo se to Doug Days, haha. Takže tohle nebude asi nic náročného a ani by to člověk neměl tak za něco náročného považovat. Já jsem viděl některé ohlasy na sociálních sítích, že tohle je teda úpadek. Ale tohle je opravdu pro to úplně nejmenší publikum a pár dospělých si na to samozřejmě klikne ze srandy, protože bude doufat, že tam uvidí malýho roztomilýho Groota. No, jako budíš, děti taky musí koukat na streamy.
Přesně, ale vůbec bych to neschazoval, prostě to je takový pásmo krátkých věcí, které pustíte těm nejmenším. Tak, máte to, máte to místo večerníčko, pokud zase dávají Boba a Bobka, vy jste to už viděli pětkrát. No a může to pro ty děti být brána k nějakým dalším Marvelovkám o pár let později. No, pak to máme na Prime Video 12.8. film League of Their Own, což je remake filmu, který se česky jmenuje Velké vítězství. Pokud ano, a je to o drsných chlapech pro drsné... Ne, počkat, tohle ne, je... Ne, tohle není, tohle to je o drsném chlapovi a drsných ženách, které hrají baseball během druhé světové války, protože muži byli v zácviku anebo v armádě, ale Amerika potřebovala svůj baseball. Film je... Myslím si, že docela fajn. Hraje tam velmi dobře Tom Hanks, jinak tam tuším hráli Lori Petty nebo Madonna. A tohle bude prostě předělávka. V hlavní roli, ty jsi říkal Nick Offerman, že tam hraje? Říkal? Já jsem neřekl vůbec nic, ale dobrý. Říkal jsi to, ne? V nějaký diskuzi naší. Jo, s Karlem. Jo. Myslím, že Karel to říkal. Tak to říkal Karel, no. Každopádně Karlovi věříme, ani jeden z nás to teda neověřil. A... sportovní drama, lomeno komedie, lomeno vztahovka. Proč ne? Nevím teda, jestli zrovna tohle úplně zapadá do té škatulky toho Prime Video, jak jsme říkali, jestli to soustředí na ty drsný chlapy. Ale tak, a tak oni nemají jenom drsný chlapy. Já vím, že jo, jako je hezký, že to portfolio prostě rozšiřujou a že to pravděpodobně nebude blbý. Jo, tohle vypadá jako i celkem rozumný remake, nebo rozumný materiál na remake, serializaci. Tohle si myslím, že zvládnou úplně v pohodě. No. Dál máme na Apple TV Plus docela ambiciozní drama 5 dní v nemocnici Memorial. Hraje v něm Vera Farmiga. A odehrává se to v nemocnici během hurikánu Katrina, kdy jim tam lifrovali stovky a tisíce lidí, kteří přišli o domov, byli zranění, do toho vypadávala elektrika, vůbec to bylo docela hustý. Apple do toho asi narval dost peněz, respektive by mě překvapilo, kdyby to neudělal, protože tyhle věci on se docela hlídá. A mohlo by to být takový nepříjemný pokoukání, takže pokud máte jako chuť na nějaký příběh podle skutečné události, který není úplně hezký, tak můžete to zkusit tady. Myslím si, že 13 životů, který má týden před tím premiéru na Prime Video, vás na to hezky naláká. Uvidíte. Jo, tohle na papíře dává absolutní smysl, to tady není o čem. No, 12.8. HBO Max, Rod Draka, asi všichni víte, o co jde. I když půlka z vás říká, že po spackaný poslední sezóně Hry o trůny na to koukat nebude, tak co myslíte? Stejně na to budete koukat, všichni budete. Na to budete koukat. No. Je to prequel Hry o trůny o Targaryenech, tuším, že se to odehrává nějakých 300 let před Hrou o trůny. Mě už se trošku míchají ty projekty, které oni plánovali a pak je rušili. A... Určitě je to prequel, takže... Jo, 100% je to prequel a je tam víc draků a vypadá to teda z upoutávek dost epicky. A já jsem teda z té ukázky měl docela příjemný pocit, že to mají vymyšlený od začátku do konce, protože se tam jako celkem jasně naznačilo, o co půjde, že tam půjde vlastně o ten trůn, na který můžou mít právo několik nějakých stran, který si budou muset teda vyříkat, kdo to právo má větší, půjdou si potom tvrdě po krku, takže opět politikaření a nakonec i násilí, ale připadalo mi, že nad tím někdo přemýšlel, aby to měl sevřenější, aby od začátku věděl, jak to má skončit, nebo k čemu to má víc, takže se snad nebude opakovat to, co se dělo u té Hry o trůny, kdy jim došly knížky a stárli herci, kteří chtěli čím dál tím víc peněz a oni to museli co nejdřív ukončit a zároveň vlastně vůbec nevěděli jak. Takže já to teda určitě zkusím. Já se přiznám, že jsem pořád ještě neviděl poslední díl Hry o trůny, protože jsem tehdy věděl, že se k němu dostanu až týden po premiéře, tak jsem si přečetl na Wikipedii, jak to celý dopadne. A absolutně jsem ztratil chuť se na to podívat, tak doufám, že tady to bude trošku lepší. No, ale vypadá to krásně, ani to nemůže vypadat jinak, protože to jde proti Pánovi prstenu, který bude mít premiéru o pár týdnů později. Je tam pár povědomých tváří, ale pravděpodobně to bude sázet na ty, který ještě neznáte a ze kterých to ty hvězdy teprve udělá. Já myslím, že hodně prostoru tam bude mít minimálně se upoutávek Matt Smith, který jste mohli vidět, pokud jste viděli Morbia a... Tam teda hrál způsobem, že by asi mu chtěli všichni jako naznačit, aby si našel jinou práci, ale on to je jinak velmi dobrý herec. Jenom... A já nevím, mě připadá, že hraje dobře v seriálech, byl i Doctor Who, že jo?
ale třeba v Terminátorovi byl taky hrozně marný. Tam byl taky hrozný. Já jsem viděl v Koruně, kde byl velmi dobrý, tak snad to půjde. Myslím, že tam pak jsou Rhys Ifans, je tam prostě... Olivia Cook, myslím, z Ready Player One. Paddy Considine nebo někdo takovej. Jo, jako ten casting je slušnej. Jo, ale hele, tohle asi bude opravdu, opravdu dobrý. Tohle si HBO nebude chtít pohnojit už proto, že má... Daleko sáhlý plány s touhle franšízou. Plus mám pocit, že to režíruje Miguel Sapochnik, který dělal vlastně ty největší a nejepičtější a nejdůležitější díly Rio Truny. Takže jo, tady se někdo spočítal, jak to má udělat a asi by bylo opravdu velký překvapení, kdyby to nějak zásadním způsobem zklamalo. Mm-hmm. No a potom tady máme She-Hulk, neuvěřitelnou právničku na Disney Plus 17.8. Další seriál z dílny MCU. Vypadá to jako takový šprťouchlata a já musím teda říct, že po tom posledním traileru mě to hrozně baví. Ale všichni říkají, že to je prej fakt nepovedený. Ale já mám pocit, že to se říká úplně v každém marvelovském seriálu a zatím žádný z nich mě vyloženě nenaštval. A She-Hulk má být, dokonce to někde ty vůdci sami říkali, že to má být vlastně ve stylu Ally McBeal. Má se tady probourávat čtvrtá stěna. Mají tam být opravdu hodně divoký kamea, o kterých tady nebudeme teďka mluvit. Ale mě to teda taky připadá zábavný. Já prostě cením, že ten Marvel se nebojí ty seriály nějak žánrově, tempem, tematicky odlišovat a je jich vlastně dost na to, že když vám nesedne Miss Marvel, tak tady za měsíc a půl máte něco zase trošku jiného. A kdyby to všechno bylo úplně to samé, tak je to prostě nuda. Zatím to nuda není. Takže uvidíme, co bude z tohohle toho. Já jako popravdě říkám, já jsem to tady všecko dokoukal, protože samozřejmě ohlášení fáze 5 a 6 mě vystrašilo, takže jsem doháněl všechny resty. Pardon. U toho Moon Knighta jsem tak jako na váhách, že jsem tam měl některé okamžiky, které byly naprosto epický a pak některé, které se říkal, jako ztrácíte můj čas, ale budeme detaily řešit v Marvel Zone. Ale je to přinejmenším zajímavý. Až na konci čtvrtý fáze, ale je to přinejmenším zajímavý. Miss Marvel mám rozkoukanou asi do půlky a přijde mi jako skvělá. Minimálně co se týče představení nový postavy, tak to funguje naprosto skvěle a nemůžu se dočkat, až tu holku uvidím v nějakém celovečeráku. No a tohle, myslím si, že Tatiana Maslany je výborná herečka, dokázala v těch ukázkách prodat ty komediální beaty. Máme tady toho Rafala, kterýho ty máš tak moc rád. A jak si řekl, problém, já jsem rád, že tady bude. Jo. A jak si řekl, potenciál pro kamea je tam značný. Ještě asi řeknu, že vlastně důležitý je, že ona tady nebude vyloženě superhrdinka, ona bude dělat právničku v oddělení, který se specializuje na superhrdinský případy, takže bude... Ano, na vylepšené lidi, jak se říká dneska. No, takže bude obhajovat polepšený záporáky a podobné věci. Což mi přijde jako fakt super, jo? Že ten svět zase bude na ty superhrdiny a vylepšené lidi reagovat nějakým jiným způsobem, než jsme doposud vídali. Že to nemusí být jenom, že si někdo někde dává přes držku, ale se prostě musí vymyslet, jestli Iron Man bude muset zaplatit ty rozmlácené auta, nebo to bude z pojišťovny. No, ale já jsem zvědavý. Jak říkáš, můžou se ty zvěsti naplnit a bude to další 6 hodin, co už nikdy nedostaneme zpátky, nebo to může být dobrý. Já popravdě řečeno po všech těch záchranách světa jsem si hrozně užil ten civilní rozjezd s Marvel a tohle vypadá taky, že se to bude trošku víc držet při zemi. A na to mám asi teď větší chuť, než na nějaký další Eternals nebo cokoliv podobného. No dobrý, ale jdeme ještě trošku víc k zemi, k někomu, kdo je sice z masa a kostí, ale v některých... Mohl by u těch Avengers být. V některých oborech ho taky považují za vylepšeného člověka. Tak na Disney Plus poběží seriál z Hulu, český Disney Plus má tu knihovnu Hulu 25.8. a bude to Mike a je to biografie Mikea Tysona, boxera, který ho musí znát úplně každej, minimálně z Pařby ve Vegas, a totálního magora, který podle mě musel mít zbrojní pas na svoje pěsti a prošel si hodně divokým životem, ještě divočejší kariérou. Upoutávka mě teda baví velmi, a to nejsem žádný fanda boxu a Tysona. Hlavní roli má Trevante Rhodes, který byl třeba v Predator evoluce, ale hlavně byl v tom, zase jsem zapomněl, jak se ten film jmenuje, Oscarovej. No? Který? Ty kněží? No. Ne, ty kněží ne, ten předtím. No? Já to pak na mě nemůžeš spolehat jako na tu záchranou síť. Že ne, je pátek odpoledne, nemůžeš po mě chtít zázraky.
No ale Mike Tyson je logicky Moonlight. Obrovská. Moonlight, ano, Moonlight, výborně. No a jak jsem chtěl, jak si řekl, Mike Tyson je tak obrovská postava světového boxu, že na ten životopis muselo dojít. A možná je lepší, že to není jeden celovečerák, ale že to bude minisérie, který bude věnovaná patřičná péče. Disney Plus teď tyhle věci produkuje poměrně hodně. Minule nebo předminule jsme mluvili o tom Rice basketbalovi. Mm-hmm. Takže já si myslím, že teď na nás budou vytahovat tyhle ty slavný sportovce z různých sportů a každý bude dostávat náležitou péči. Jo, proč ne? Říkám, na první pohled mě to velmi zaujalo. 38. taky Disney Plus máme seriál The Patient, ve kterém si psycholog Steve Carell bude muset sednout k jednomu stolu s sériovým vrahem, který ho unesl a chce po něm, aby ho vyléčil, aby zjistil, co je v té jeho hlavě špatně, proč dělá ty ošklivé věci, které dělá. To zní jako velká bžunda na Disney Plus? No jasně, no, bude to určitě legrační. Naštěstí není tam Kevin Hart, já si myslím, že Steve Carell je pro tuto tu roli vhodnější. A teda v té vážné poloze dost baví a on je docela vyhledává posledních pár let, takže by to mohlo být docela zajímavý. A je to teda Hulu nebo Star, nebo je to fakt Disney Plus čistě? To teď nevím, to teď po mě nechtějí. Je mi fakt zajímavé, jako, co to bude to, za žánr. Asi bych to hádal bych, že to bude Hulu. No, já si to nebudu představit jako sitcom, ale bylo by to hustý teda. Sitcom, typa to... No, tak jako sitcom by to bylo asi docela zajímavé. Ne, jestli si pamatuješ ten seriál, myslím, že Santa Clarita Diet na Netflixu, kde Drew Barrymore je zombie a Timothy Olyphant po ní musí uklízet vždycky ten bordel. Tak to by mohlo být podobný, víš? Počkej, The Patient, už to zkouším najít, kde to běží a je to oficiálně Hulu, ano. Jo, kdo hraje tady, toho? Nevím, jestli ho hraje on, ale druhý v titulcích je napsaný Domhnall Gleeson. Tomu bych věřil série Vyhovrát. Ano. Poměrně dost. Ani si nemusí nechat narůst vousy. Dobrý. Hele, tak skončíme na Disney Plus o den později. Poslední srpnový den, 31.8. je věc, na kterou se můžete těšit už teď, protože jsme viděli ukázky a protože Disney, pokaždý, když se tam zalogujete, tak vám připomene, že už se to blíží. Další seriál ze světa Star Wars jmenuje se Andor. Kdo neví, tak ten nemá nakoukán. Tak Andor, hrál ho Diego Luna v Rogue One, byl to takový ten drsnej rebel, který nebyl úplně hodnej a jel takovýto účel světí prostředky. A tohle to by mělo být vlastně, mělo by to být delší než třeba Obi-Wan. Myslím si, že to má dvojciferný počet epizod a mělo by se to odehrávat na prostoru 5 let, takže bychom měli vidět, jak vlastně ta rebelie vznikla, jak se z Andora stala ta postava, kterou jsme pak viděli v Rogue One. Měl by se objevit třeba i Forest Whitaker, který se objevil v Rogue One. Ale nejdůležitější, dělá to Tony Gilroy, který vlastně Rogue One neoficiálně dokončoval jako režisér a je to velmi schopný tvůrce, takže tady nebude takový ten experiment, ze kterého vylezl zrůdný omyl u Obi-Wana, kdy to dostala na starost režisérka, která vlastně nemá vůbec žádný renomé a vlastně se nedovedu představit, kdo a proč si řekl, že je dobrý nápad, aby se postaral o celý seriál. Tohle to by teda díky Gilroyovi účasti mělo být minimálně důstojnější. No a Gilroy umí ty morální dilemata a tu špionáž a všechny tyhle věci. Můžeme se vystupovat zpátky k Bournovi, ale měl i poměrně dost svých solových věcí. Já si myslím, že je dobrý, že ho někdo vytáhl. On se o něm občas říká, že není snadný s ním pracovat, že je takový docela zabejčený v té svoji vizi, ale možná, že právě tohle by tomu Andorovi mohlo pomoct, protože jestli něco ty Star Warsácký seriály potřebují, tak je to nějaký ksicht. Uhum. Nejen tu patinu toho virtuálního studia, ale i ten styl toho vyprávění. Takže jestli se tohle to povede tomu vtisknout, tak to může být velmi zajímavý, podobně jako byl Rogue One. Vem si, že dneska, když se mluví o té moderní fázi Star Wars, tak spousta lidí nedá na Rogue One dopustit. A přitom předem by si to asi netypoval. Já bych to asi netypoval, já mám s Rogue One trošku problém, ale vím, že to je problém, který vlastně u Andora nehrozí a ten problém je Felicity Jones. Takže já se na to těším. Jasný. No a teď jdeme teda ještě na ty jiný zdroje. Vypadá to, že samozřejmě je všechno krásný a že tady máme všechny VOD, ale ještě to není pravda. Ještě se sem nějaký chystaj. A Paramount Plus tady ještě pořád není.
Takže pokud se náhodou dostanete do končin, kde si ho můžete předplatit, nebo ho tam někdo má a vy jste tam třeba na návštěvě, nebo v Airbnb, prostě zařiďte si to nějak. Ale v srpnu se můžete těšit minimálně na dvě věci, které by si zasloužily vaši pozornost. 12.8. tam je Secret Headquarters a je to superhrdinská rodinná komedie s Owenem Wilsonem. Jehož syn zjistí, že táta je ve skutečnosti superhrdina a začne si trošku hrát s jeho supervynálezama a oblekem a podobně a přivolá na sebe pozornost nebezpečných lidí. Zní to jako Spy Kids, vypadá to trochu jako Spy Kids, ale není to zdaleka tak růžový a přepálený. A mě vlastně ta upoutávka docela bavila a dělá to Jerry Bruckheimer jako producent, takže by to i po té akční stránce mohlo vypadat minimálně obstojně. A proč ne? Jo, ale zní to dobře, já to jenom zglosuju jednou větou, kterou jsem dal i v naší diskuzi, že to vypadá spíš jako Sky High než Spy ano. Kids. Sky High je superhrdinská střední, nebo nevím, jak se to jmenovalo. Každopádně, jestli máte Disney+, tak si to tam určitě můžete najít. Je to z produkce Disneyho, ale je to spíš pro teenagery než pro děti a je to na tom poměrně vidět. A je tam a je super to... Kurt Russell a Bruce Campbell. A je to fakt dobrý. Tak, no a my jdeme ještě na další film, což je taková bizarní věc. Je to Sirotek první oběť, což je prequel úspěšného hororu Sirotek v originále Orphan, který byl o holčičce, která ve skutečnosti není holčička. A jede to na té vlně, jede to na té vlně těch divných posedlých dětí, ale je tady takový trošku twist, já nevím, jestli ho teda teď můžeme říct. Nebudeme asi říkat, já si myslím, že ten původní film je dost dobrý na to, aby si zasloužil doporučit, takže pokud jste ho neviděli, tak se na něj podívejte. Ale ten prequel vlastně nedává moc smysl. Na druhou stranu, asi bychom byli ochotní mu odpustit to, že příběhově je to naprosto zbytečný, když to bude dobře natočený. A my to vlastně zjistíme, pokud se nepletu, během srpna v kinech. My budeme mít možnost vidět to na velkém plátně, ale vlastně od toho vůbec nic nečekám. Od toho původního filmu už oběhlo více jak 10 let. Zas tak dobrý, aby to do dneška nějak rezonovalo, nebyl. A někdo se prostě pokouší na tom nějakým způsobem parazitovat a tomu Paramountu jako vlastně všem těmhle těm streamům se hodí tu značku nějakým způsobem znovu takhle jako nakousnout, aby se mohli fanoušci vrátit i k tomu prvnímu filmu. Proč ne, ale opravdu bych od toho asi neočekával něco víc než průměrný horor. No, oni tomu trošku pustějí žilou, dají si to přednostně exkluzivně na Paramount+. A v zemích, kde Paramount Plus není, tak tam to půjde do kin. A hele, některý lidi uvidějí divnou hoštičku na plagátě, ukázky jim přislíbí pár fatalit a je hotovo. Je zmalováno. Takže nic víc v tom tentokrát nehledejte. To je všecko. Je to hodně. To je všecko, no já si myslím, že hele, tak schválně, jo. No jo, nevešli jsme se do hodiny, hele. No asi ještě zopakujem, že bychom vám strašně rádi řekli něco víc o tom Predátorovi. Ale nesmíme, ale důrazně vám doporučíme, abyste se na něj toho 5.8. udělali čas. Je to tak. 5.8. to je ideální den, kdy byste měli být nemocný, nebo byste si měli vybrat svoji dovolenou. Protože tam je těch pecek opravdu hodně. No a my doufáme, že to bude pokračovat až do podzimu tyhle týdny. Takže se těšte na další filmy síti, které přistanou na vašich oblíbených podcastových platformách nebo na YouTube hned ze začátku září. Do té doby se na vás budeme těšit a budeme streamovat jako o život. Tak čau. Čau.